Ahoj děti, podíváme se na stranu 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Popište osu a doplňte vyznačená čísla. Postupujte podle abecedy. Takže já si prohlížím tady tu číselnou osu. Popište osu. Aha, tady dole chybí číselné údaje na té číselné ose a doplňte vyznačená čísla, takže to jsou tady ty bubliny nahoře. Máme postupovat podle abecedy, takže abeceda začíná od A, takže začnu tady. No ale, kolik je jeden díleček, jedna ta čárečka na číselné ose? Někdy to bývá jednotka, někdy desítka, někdy stovka. Jak to poznám? No stovka to nebude, ta je tady. No, tady vidím 50 a tady 1, 2, 3, 4, to budou takhle, bude to po jednotkách a tyhle ty delší budou desítky. Takže Ačko 10, 20B, 30, C, 40, D, 50 a dál vyjde nám to krásně po desítkách 60, 70, 80, 90, tak. Máme popsanou osu a teď doplňte vyznačená čísla. Tak, číslo I. Dvě jednotky za nulou, takže dvě. Je jedna jednotka, jedna čárečka, to je jednotka, za desítkou, jedenáct. Dvě za dvacítkou, dvacet dva. Tak tady, tak to odpočítám, 31, jedna, třicet dva, třicet 34, ona tady ta trošku prodloužená, to je vždycky, to jsou pětky. 35, takže jedna před 35 je 34. Tady to bude, tady to uplatní. 40, a tady je ta delší 45. 50 a tady enko. No. Tohle je 55 a jedna k tomu 56. Tohle 1 2 3 4. Jo, je to ta delší 65. Tak, 70 a je to skoro u 80. 79, 70, 77. Můžu to takhle odpočítat. Tři jednotky před 80. Tak, tohle je dvě jednotky před 90. 88. A jedna před stovkou 99. Tak, tohle mám, zkontroluji. Aha, mám to dobře. No, a podíváme se na druhou číselnou osu. Tak tady už není padesátka, ale je tady pětistovka a tisícovka na konci, takže zvažte, po kolika popíšete číselnou osu, no a potom doplníte jednotlivá čísla. No, a proč říkám doplníte, protože vy si teďka vypnete video celé si to uděláte a za chvíli si to zapnete a já vám ukážu výsledek. Takže vypněte si video. No a kdo si ho nyní zapnul, tak mu ukáži na chvíli výsledek. Takže číselná osa nebyla po jednotkách, ale tady po desítkách jedna čárečka. Takže po stovkách jste popsali osu. No a tři desítky za nulou, 30 a tak dále, zkontrolujte si to. No a pokud se, jste se nespletli a máte to správně, tak můžeme říct, že se dokážete orientovat na číselné ose do tisíce.